první tři závodnice jsou na trati. Prosím mohutnou podporu. Skvělé. První vykoupanou máme. A teď už jenom ručkování. Nádherné bílé bahno. Slušený doplněk vašich kostýmů. Připravují se prosím závodnice. Klimplová Hanka, Jakabová Lucie a Vašáková Hana. Máme připravené další tři závodnice, vyráží na start. Právě teď, takže Hanka Klimplová, Lucie Jakabová a Hana Vašáková jsou na trati. Jsem zvědavý, která kručkuje našeho Tarzana, první závodnice je ve vodě, dobrý. Máme připravené dvě závodnice, Žáčková Iva a Hejnová Helena. Výborně, vystartovali, ručkování. Dámy, volá vás Karolín, jasně, když jsem to říkal. V dálce vidím závodnice, které překonávají.